Jmenuji se Petr Doležal a na Biologickém centru Akademie věd v Českých Budějovicích se zabývám ochranou lesa před hmyzími škůdci, zejména v poslední době před kůrovci a tím nejznámějším lýkožroutem smrkovým. Touhle problematikou se zabývám vlastně od počátku studia, kdy začínala rozsáhlá kůrovcová kalamita na Šumavě, takže na toto téma byly vypsány diplomové práce. No a přišlo mi to jako taková vhodná návaznost, protože podkorním hmyzem jsem se zabýval už od útlého dětství, kdy jsem s rodiči hodně chodil do přírody, do lesa a zaujali mě tesaříci a další skupiny, které se pod kůrou vyskytovaly, takže ti kůrovci mi přišli jako taková vhodná návaznost. Ten blok diplomových prací, které byly tehdy vypsány na téma kůrovce a Šumavy, tak se jmenoval Pomozte zachránit Šumavu. A přišlo mi to jako takové vhodné téma, protože kůrovce nebo vůbec Šumavu mám rád a vnímám ji jako unikátní blok, komplex lesa, nejenom v rámci České republiky, ale i v rámci Evropy. Takže jsem se na to téma přihlásil a vydrželo mi to v průběhu bakalářského, magisterského a vlastně i doktorandského studia a pokračuju v tom tématu i teď. Kůrovci jako škůdci nebo jako hmyz, který se škodlivě projevuje, tak jsou známy už několik století, takže literatury a vědomostí existuje obrovské kompendium, nicméně některé aspekty zůstaly zcela zanedbány. No a to je právě náplní naší práce. Zabýváme se tím, co dělají kůrovci v zimě, jak jsou adaptovaní na prostředí, na všechny výkyvy prostředí, se kterými se během svého života mohou setkat, jakým způsobem je přežívají, jak je překonávají a tím vlastně odůvodňujeme to, jak ten škodlivý, nebo jak velký je ten jejich škodlivý potenciál a zároveň i to, co by bylo možné s nimi udělat, abychom se jich zbavili. Takže to je tak nějak náplň naší práce. Co se týče toho, jak to děláme, tak snažíme se kombinovat pokusy v terénu a v laboratoři. Takže v průběhu jara, léta a podzimu trávíme maximum času v terénu, třeba až 3 nebo 4 dny v týdnu. Během zimy se to, ten objem času v terénu rapidně snižuje, nicméně 1 až 2 dny v týdnu jsme také na lokalitách v terénu. Zabýváme se, jak jsem říkal, například přezimováním, takže často to zahrnuje i to, že vyhrabáváme kůrovce z metrové vrstvy sněhu někde na Šumavě. Kombinujeme ty terénní pokusy s pokusy v laboratoři, takže máme laboratorní chovy lýkožroutů, kde můžeme nastavovat nejrůznější teplotní a světelné vlhkostní podmínky. Takže to, co zjistíme v terénu, tak si zároveň ověřujeme i v kontrolovaných podmínkách v laboratoři. No a všechny ty pokusy, abychom měli zpětnou vazbu k fyziologickému stavu lýkožroutů, tak doplňujeme pitvami a analýzou vnitřní fyziologie těch brouků. To, co děláme na té konkrétní lokalitě, tak závisí vlastně na zadání projektu, protože práci, kterou děláme, tak vlastně nemůže člověk dělat to, co by chtěl, vždycky musí sehnat finance. Čili tam záleží na tom, kdo má nějakou poptávku po určitém typu výsledků, ten vypíše projekt, my se přihlásíme do výběrového řízení a pokud uspějeme, tak ten projekt můžeme řešit. Čili zpravidla to vypadá tak, že poptávka je po nějakém typu výsledků, dejme tomu objasněte způsob přezimování u druhu XY, takže my si potom zvolíme lokalitu, na které se ten druh ve větším množství vyskytuje, nějakým způsobem si tam zajistíme, aby tam byl dostatek napadených stromů, ze kterých můžeme odebírat vzorky jak během jara, léta, tak i třeba během zimy. No a rozmístíme tam teploměry, které nám sledují mikroklimatické podmínky na té dané lokalitě. No a tam tedy jezdíme, ty vzorky odebíráme, sledujeme populační dynamiku v terénu. Ten odběr vzorků probíhá poměrně jednoduše. Vezme se nějaký loupák, dláto nebo nůž a odloupne se kůra z napadeného stromu.
a v těch požercích pod kůrou potom vidíme konkrétní vývojové stádium, druh, všechno, co se tam nachází. V České republice v posledních letech probíhá velmi intenzivní kůrovcová kalamita, nejenom na smrku, i když ten smrk je nejznámější a mediálně nejpropíranější, ale i na borovicích například. Souvisí to s klimatickou změnou a poklesem hladiny spodních vod, protože ty poslední teplé a suché roky přispěly k tomu, že obranyschopnost těch hostitelských dřevin, ať už jsou to smrky nebo borovice, tak výrazně poklesla, čehož kůrovci, kteří se tu nacházejí už od druhohor a museli se vypořádat s ledasčím, tak dokážou mistrně využít. Takže dochází k tomu, co vidíme z lokalit nebo z míst na severu Moravy, se přes Vysočinu přelila ta kůrovcová kalamita do jižních Čech. Teď se mluví o tom, že i v severních Čechách začínají být poměrně rozsáhlé problémy. Takže to je to, s čím se potýkáme v současné době. No a vzhledem k tomu, že nemáme moc způsobů, jak ty stromy zachránit, tak v podstatě jedinou metodou je včas ty napadené stromy vyhledávat a odstraňovat je z porostu, abychom se zbavili těch lýkožroutů, kteří můžou napadnout další stromy v jejich okolí. Takže v podstatě v těch hospodářských lesích nemáme jinou možnost, než všechny ty napadené stromy vykácet a odstranit. Co se týče území v nějakém zvláštním režimu ochrany, tak tam potom ta kůrovcová kalamita je jednou z přirozených disturbancí, které tam chceme sledovat, a proto ta území máme vyhlášená, nastavená tak, jak jsou vyhlášená. Takže tam samozřejmě by se zasahovat nemělo, ale musíme se smířit s tím, že tam dojde k plošnému rozpadu stromového patra. To, o čem se většinou mluví jako o kůrovci, pokud posloucháme nějaké pořady nebo čteme články v médiích, tak není pouze jeden druh, jeden brouk. Je to celá skupina, celá podčeleť kůrovcovitých, která je řazená mezi nosatce. No a na území České republiky tahle ta čeleď zahrnuje nějakých 120 zástupců, přičemž v souvislosti s globální změnou klimatu dochází i k šíření nových druhů na naše území, takže už zde máme i druhy, které se zde historicky nikdy nevyskytovaly. No a nejedná se jenom o obyvatele smrků. V podstatě každý strom, pokud to není úplně zavlečený exotický druh, tak má u nás svého kůrovce. A na většině druhů stromů se zatím kůrovci nepřemnožují. Jak jsem říkal, hlavním problémem je smrk. V posledních letech začínají stoupat přemnožení kůrovců na borovici. Nicméně dalším takovým poměrně už vnímatelným stromem, který odumírá, tak je jasán. Zde je to spojeno tedy s výskytem houbových patogenů, ale jsou zdokumentovány přemnožení kůrovců na jedlích, kůrovců v bučinách, takže v podstatě nikdo není schopen predikovat, jak se bude dál vyvíjet klimatická změna, co se stane s obranyschopností stromů, jak se bude vyvíjet do budoucna počasí. A nejsme schopni říct, že některé druhy, které v současné době se jako škůdci neprojevují, tak se tak nezačnou projevovat v budoucnosti. Takže v podstatě to poselství je, že kůrovec není jenom jednotlivý druh a každý strom má svého kůrovce. A druhová skladba, která nám v současné době může připadat jako velmi dobrý nápad na řešení krize smrku, tak za tu nás můžou v budoucnosti naši potomci proklínat. My jsme na sklonku roku 2019 zkoumali, kolik kůrovců přežívá v kůře z jednoho stromu, který byl odkorněn na stojato, a zjistili jsme, že to číslo je poměrně vysoké a že tedy má smysl tu kůru z kůrovci odstraňovat z lesa a nějakým způsobem likvidovat, ať už pálením nebo někde mimo provést chemickou asanaci. No a
tadyhle ta zpráva proběhla médii a obrátila se na nás DM Drogerie, že by nějakým způsobem chtěla v tomhle procesu pomoci a jestli má smysl třeba zorganizovat nějakou akci, kdy zaměstnanci budou tu kůru odstraňovat a pálit a podobně. Nám se tadyhle ten nápad velmi líbil, takže potom po několika zkouškách jsme navrhli projekt, který má několik modulů. Jedním z těch modulů je vznik webovských stránek, kde se pokusíme představit právě všechny možné druhy kůrovců, a to nejenom z pohledu toho, že jsou to strašliví škůdci, ale i z pohledu toho, že ačkoliv jsou malí, tak když se zvětší pod mikroskopem, tak mohou vypadat docela esteticky a pěkně, že pod kůrou vykusují chodbičky, které jsou nějakým způsobem docela hezky tvarované, a že se dají stopovat, podobně jako se stopují zvířata na sněhu, tak pokud si odloupnete kůru, tak tam vidíte ty chodbičky, které jsou většinou druhově charakteristické, takže můžete zjistit, který druh kůrovce se v tom daném stromě nacházel, nebo vůbec jaký druh podkorního hmyzu tam byl, což by mohla být i taková zajímavá hra pro veřejnost při procházkách přírodou se podívat, co tam bylo. Takže to by mělo být náplní těch webových stránek, jak aktualizovat informace o kůrovcích a ukázat, že není jenom líkožrout smrkový a kůrovci na smrku, ale i spousta dalších nesmírně zajímavých druhů. Dalším modulem je, jak jsem říkal, pomoc zaměstnanců drogerie DM při obnově lesa, kdy ve spojení s Lesy České republiky byly vytipovány dvě lokality v každém kraji a na těch lokalitách vlastně DM Drogerie zajistí osazování pokůrovcových holin, takže zaměstnanci tam v podstatě vysází nový les. Dále dojde i k výsadbě dřevin do intravilánu měst. Takže já si myslím, že to je taková jako velmi, velmi platná pomoc velké korporace, která si takovouhle pomoc může dovolit. Pokud by se lidé chtěli zapojit do podobných projektů, které buď pomůžou ochraně lesa, anebo obnovování lesa po kůrovcové kalamitě, tak není dobré se do toho pouštět nějakým způsobem na vlastní pěst, protože každý úsek lesa má na starosti nějaký správce lesa, čili vždycky je dobře tu aktivitu s ním nějakým způsobem koordinovat. Takovým příkladem mohou být dny za obnovu lesa, které pořádají Lesy České republiky a kam se může široká veřejnost přihlásit a nějakým způsobem k té obnově lesa přispět. Bohužel teď v důsledku pandemie koronaviru takovéto aktivity nejsou možné, ale já se domnívám, že to se snad podaří nějakým způsobem vyřešit a že se v těch aktivitách bude pokračovat. Takže rozhodně zapojit se do nějaké takovéto koordinované akce není na škodu. Navíc je to příležitost, jak strávit čas v přírodě na čerstvém vzduchu a udělat i něco pro své zdraví. Stromy mám rád a ačkoliv je neobjímám, tak pro mě jako Středočecha představuje takovou, nebo když se řekne les, tak já si představím právě takovou tu zatracovanou smrkovou monokulturu, kam jsme v dětství chodili na houby a na procházky. A ačkoliv je to takový úplně nezajímavý a z hlediska biologa a biodiverzity nezajímavý les a v podstatě nejpitomnější les, na jaký můžeme narazit, tak pro mě právě to je taková ta jako typická představa zeleného lesa. Na procházky do lesa chodím rád i ve volném čase, protože člověk tam vidí spoustu zajímavých věcí a navíc jako entomolog tam chodím trošku občas i ulovit nějaký ten druh do sbírky k preparování, takže v podstatě práce je i zábavou. Entomolog si často nosí práci domů, protože tím vlastním odchycením toho daného druhu hmyzu práce nekončí. Je potřeba nějakým způsobem ten hmyz vypreparovat a umístit ho do sbírky, což se v terénu dělat nedá. To je taková práce na doma, vytáhnout si napínadlo a nějakým způsobem ten hmyz zpracovat. No a jelikož se tím zabývám už od dětství, tak nějakou sbírku takových těch běžných a pestrých velkých skupin doma mám. Takže sbírám denní motýly, některé skupiny nočních motýlů a některé skupiny brouků.